svazu. Po povodni bylo toto místo plné naplavenin a nepořádku. Rybáři se v rámci svých víkendových brigád pustili do postupného čištění celého areálu. Na pomoc přišli také děti z rybářského kroužku a královští brontosauři. Jak chcete tento areál upravit? Co tady všechno chcete vybudovat? No, tady, jak vidíme tu louku tady, tak to by se mělo zvorat, vysázet, uhrabat, vysázet nová tráva a mělo by tady vzniknout dětské hřiště. Jako ne na hraní houpačky takový, ale prostě pro rybáře, takový terče, házení na terče a do dálky, prostě aby se naučili ty děti házet na cíl, to se jim hodí potom, když jsou někde mezi stromama. Takže vlastně takové tréninkové hřiště pro mladé rybáře. Ano. A jak chcete upravit okolí? No okolí bude cesta upravená, budeme se starat tady prostě u vody, aby nám to zase nezarastlo nebo to. V lese se bude pokračovat dál, že jo. Koho tady dnes máte na pomoc na brigádě? Dneska jsou tady hlavně děti z kroužku, pak je tady pár dospělých rybářů a přišli nám na pomoc brontíci, kteří vlastně využívají naší klubovnu, tak zase za to nám pomáhají tady při uklízení tady pustiny zatím, no. Vidím, že dospělí rybáři pomáhají s ořezáváním větví, že? Stromů, spodních větví stromů. Potom tady máte i těžkou stavební techniku. No, máme tady Čendu Vítka, to je člověk prostě, ten by tady mohl být od rána do večera, to je tak obětavý kluk, že jako klobouk dolů. Ten váš areál, až se vám ho podaří vybudovat, bude přístupný veřejnosti, nebo si ho oplotíte? No, část bude oplocená, louka ne, ta zůstane volná, ale budeme rádi, když nám tady nebudou dělat paseku, jako když si tady někdo dá deku, opálí se, tak jo, ale by nám tady házeli bordel a takové věci, prostě budeme si to hlídat. Tomáši, chodíš rád na brigády, nebo radši chytáš ryby? No tak oboje tak stejno, no. A s čím tady dnes pomáháš? No uklízíme větve, hrabem tady to listí, aby se tady dalo chodit. Už se těšíte na to nové hřiště, které si tady vybudujete? No. Od kolika hodin už tady pracujete? No, 9. A co po brigádě? Dáte si nějaký společný táboráček? To nevíme. No, tam se už opejkají tam na grilu a ještě bude nějaký jídlo, jsem přivezl a budeme ještě chytat ryby a bude to tady dobrý.